Tak, klidně tady na boty. To je praktický. Jo, to je vlastně pravda. Potom, jak si sednete, tak to potom nějak jako schováme. Jo. Aha, ten, ale myslím, že to ještě pořád. V rámci pražských dvorů je to ještě docela luxusní pohled. Takový. Nelíbí se vám. Tak to mi neříkejte. Ne, to. Že ono to v tom obraze potom vypadá jinak. Jmenuji se to Café Solano a je to v rámci ty ekonomie vlastně další jakoby jejich pořad. Co se vám tak umělo hlavou, když jste se probudila to ráno, kdy vám bylo 50? No takhle to nejde, že ráno. Ale já jsem si uvědomila, jak je krásný právě, že už některé věci nemusím. Můj 12. teacher se mě ptal, prosím vás, paní Bela, a proč vlastně, kdy jste naposledy potřeba tu angličtinu? A já říkám, no, když jsem se ztratila v Dubaji, když jsem seděla s Douglasem u toho stolu, a on říkal, jestli to počítáte na prstech, tak se na to vykašlete. Člověk by měl rozdělit svůj život na třetiny. Jedna třetina by měla být ta práce, jedna třetina vztahy, rodiče, ale lásky, děti a jedna třetina jenom ten člověk samotný. Já jsem z toho vzácně vytěsnala obě dvě ty druhé třetiny a už jsem jenom ta. Takže já mám vlastně v té své profesi a v té bílé mám vlastně všechno. Mám v tom lásky, mám v tom sebe. Já jdu na jeviště a tam vím, co mám dělat. Když se ráno probudím a podívám se z té své ložnice z okna, uvidím tam ten svůj kulturáček. Já všichni mají na mobilu děti a zvířátka a já tam mám prostě kulturní dům. Já jsem prostě blázen. Ale už tam mám 12.12. první koncert, svůj vánoční a už vlastně jsme bez plakátu prodali dva. A kdybych měla sílu, tak tam dám klidně tři. Protože já prostě to musím zachránit. Protože mě není jedno, co se okolo mě děje. Mně není prostě, mě je málo jenom zpívat, já potřebuji být platná. A jestli můžu ty své vesnici, kde se cítím jako nejvíc doma, tak já jsem tam doma, tak jestli můžu to nějak té vesnici vrátit, tak to udělám. Drží palce, upřímně, kdybych vám mohla být v čemkoliv platná v tomhle tom směru, tak dejte vědět. Tak tam dáme třeba další sezení. Nějaký talk show. Třeba. Děkuji za návštěvu. Já děkuji. Wow. Není tam co na to socha? Ne, to ne. Tak, to vidíte, to je hezké.